Zdravím všechny, mé jméno je Hendis, já vás vítám u dalšího pokémonního otevírání. Dneska tady máme věc, na kterou se hodně z vás těšilo. Je to tenhle ten Mewtwo GX Box. Je to zase ze série Detektiv Pikachu. Dámy a pánové, znáte pravidla téhle série. Děkuju moc Veselýmu draku za sponzorování tohohle z toho videa. Jestli si chcete koupit sami tuhle stu anebo jakoukoliv jinou Detektiv Pikachu kejsku, první odkaz v popisku videjka vás přesměruje na jejich stránky a můžete si kupovat pokémony jak hrdlonáči. Já samozřejmě budu hrozně moc rád, protože čím víc si toho vykoupíte, tím delší bude tahle spolupráce a tím víc bude videí a já nebudu muset čahat do peněženky. Upřímně, pokémony jsou sakra drahá záležitost. Každopádně, díky moc ještě jednou Veselýmu draku a díky moc vám, že sledujete tuhle sérii a že vás to baví. Dneska se teda podíváme na tenhle ten box, který obsahuje jednu promokartu, jak můžete vidět, že jo, tuhle tu obrovskou oversized Mewtwo GX. Potom samozřejmě v normální verzi tam je ta karta. Jsou tady čtyři balíčky z Detektiv Pikachu setu a dva další, pravděpodobně nějaký ty Sun and Moon balíčky. A je tady samozřejmě taková ta bonusová kartička do TCG Online, kterou si vždycky ve videu ukazujeme, takže už žavte TCG Online, budu vám dávat kódy. No každopádně, takhle to vypadá, jo, takhle to vypadá, tady prostě Mewtwo GX, 190 životů. Já vím, že to na té kameře vidíte hodně blbě, takže asi bez nějakého otálení, já to fakt musím hodit zpátky na tenhle ten záběr. Prostě čum na to. Je to hrozně pěkně udělaný, jo, co si budeme, je to fakt hrozně pěkně udělaný. Tady teda ta promokarta a ta velká verze té karty, no a já to asi bez nějakého okecávání otevřu a půjdeme se na to podívat. Dobrý, takže všechno máme venku a jdeme se na to podívat. Tohle sto je ta, kámo, to je fakt geniální karta, tohle sto, upřímně. Tohle sto je nádherná promokarta. Fakt strašně nádherná, ale. Každopádně tady máte zase kódík, jo, takže kdo z vás hraje TCG Online, užívejte, já tu kartu dám tady takhle na pozadí, ať ji vidíte, i když ji vidíte fakt minimálně, to je jedno. Tady je ta velká karta, ta se sem fakt ani nevejde, jo. Hej, dám se tady takhle na pozadí. Jak jsem říkal, máme tady celkem 6 packů, máme tady 4 Detektiv Pikachu packy a 2 Sun and Moon. Jedno základní Sun and Moon a druhý Burning Shadows. Už jsem si vzpomněl to, jak se jmenuje tenhle borec, myslím, že to je Marshadow. A ty zas nevím tohohle, ty vole. Já se musím zase naučit ten Pokédex. No každopádně, dámy a pánové, my jdeme na otevírání prvního balíčku. Mimochodem, jenom takový fun fact pro vás, otevíráme to živě na Twitchi, takže pokud chcete příště být živě na otevírání Pokémonů, doražte na Twitch. Twitch.tv/Hendis, tak nějak se ze mě stává streamer spíš, takže doražte. No, tady máte kartičku s kódem, tak a máme tady Jigglypuffa, jo, Jigglypuff, Psyducka, Magikarpa a Slowkinga. Ty vole, to je hodně cool karta. To je hodně cool karta. Kde mám album? Oh boy, oh boy. Je na čase dát borce do albumu, takže tohle je karta číslo. Hej, víš co, uděláme to na konci. Uděláme to na konci, teď se s tím tady nebudu srát. Jdeme rovnou na další balíček Detektiva Pikachu. Jo, říkám to v každém videu, ale přece jenom pro jistotu. Tohle je takový miniset, jo. Tohle je miniset k příležitosti toho nového nadcházejícího filmu. Takže v tomhle tom setu máte v každém booster packu jenom 4 balíčky. Tady máte kódík zase, prosím pěkně, užívejte si. Pak mi napište, co jste dostali v TCG Online. Máte vždycky jenom 4 kartičky, protože v celém setu je těch karet 18, jo. S tím, že máme všechny karty duplicitní. Jak říkám, v setu je 18 karet, takže tady dozbírat celý set, to bude docela těžký. Každopádně, jak jste mohli vidět, všechno duplicitní. Bez nějakého okecávání dalšího, jdeme dál, dámy a pánové, jdeme sakramensky dál. Tak, zase kódík, užívejte, čus, čus, čus. Prosím, ať tam je něco. Oh, Bulbasaur, nazdar, brácho. To je hodně cool. Lickitung, Jigglypuff a Slaking, OK. Máme tady tyhle ty holo kartičky. Jo, by the way, všechny jsou to holo foil karty. Vypadá to hodně cool, tady ten Bulbasaur vypadá hrozně zajímavě. Ten Bulbasaur se mi fakt líbí, ten Bulbasaur je fakt super. No a máme tady poslední balíček Detektiva Pikachu a pak tady na nás čekají Sun and Moon, jo. Ty si necháváme nakonec, protože za prvý, tohle je Detektiv Pikachu promo video, jo. Mám vám to spíš ukázat
tyhle ty kartičky. A zároveň, tady už máte víceméně, tady nemáte žádný legendy v tomhle tom, tady, jo, málem bych zapomněl, kohodík. V tomhle tom se tu nemáte žádný legendy, v tomhle tom se tu máte fakt jenom čistý, čistě těch 18 karet, jo. Tady nemáte žádný legendy, tady máte maximálně ty, tyhle ty, že jo, promo GX karty. No, tady máme Psyduck'a, Magikarpa, Charmandra a Greninja, nebo Greninja, nevím, asi Greninja. Takže víceméně tak nějak všechno tohle jsou duplicitní kartičky. No dobře. Teď se přesouváme na tohle, což bude nejzajímavější asi, protože tady můžou být nějaký ty GX já nevím, prostě legendární karty. Jo, Ententiky, dva špalíky, Marshadow vyhrává první otevírání, ty vole, takže slisuju karty dolů, ať náhodou nerozřežu nějaký, to bych fakt nerad. Jsem zvědavý, jestli padne něco zajímavého, dámy a pánové, dejte tam prosím lajčíka pro velké štěstí. Tady máte, ty vole, já už jsem viděl první kartu. Tady máte kodík, takže užívejte. No a my jdeme na to, takže 1, 2, 3 a poslední karta bude energie, dobrý. Už jsem se lekl, ty vole, že tam nebude energie. Tak, jdeme se na to podívat, jestli tam bude něco zajímavého nebo ne. Plumeria, nějaký trenér. Seedra. Ten. Wobbuffet. Ralts. Crab Roller, ok. Sneasel, nazdar. Venipede. Horsey. Máme tady Holo Reverse. Diancie. A máme tady Tangrowtha. Takže víceméně žádný zajímavý shit. Tohle jsou prostě naše. Tohle je holoreverska. Tohle je naše rare karta. Tak já je nechám tady takhle vzadu. Doufejme, že v dalším balíčku budeme mít trošku větší štěstí, dámy a pánové. Doufejme, že další balíček bude trošku víc plnej legend. Bylo by to super, co si budeme jako. Takže máme tady zase pro vás kódík. Užívejte, hrajte Pokémon TCG online. 1, 2, 3. Tady bude energie, to bude zelená, ne, bude to psychická, dobře. Tak, jdeme se na to podívat, takže. Big Masada. Zajímavý trenér, jo, počkej, já to tady takhle trošku rozstřídím. Pyukumuku, to slyším třeba poprvý. Trenér, je vidět, že fakt se musím zasvětit do toho světa Pokémonů, no. Pikipek. Carvanha. Togedemaru, já fakt... Doufám, že to nevyslovuju špatně, protože já moc dobře vím, jak trpím, když někdo něco, co mám rád, vyslovuje špatně. Chinchou, to je úplně první Pokémon, kterýho jsem kdy dostal, o tom možná budou další Pokémoni příběhy někdy. Makuhita, Fearow, Holoreverse Fearow, a teďka tam musí být něco dobrýho. Není! Máme tady nějakýho Bruxishe. No, spíš Bruxish. Fearow, tady Holoreverse, Bruxish, legendární karta. No, legendární, rare karta. Takže bohužel nic extrémně zajímavého tady v tomhle tom openingu nebylo. No jo. Nic extrémně zajímavého to v tomhle tom openingu nebylo. Jo, ale tahle ta GX karta, ta promo karta toho Mewtwo je podle mě fakt extrémně cool. Fakt strašně cool mě přijde, hele. Extrémně. To bude teda všechno pro tohle video. Já doufám, že se vám líbilo, jo, je to sice tady tak trošku na punk natáčený, takhle to mám na stůl nachycený. Každopádně, jestli se vám video líbilo, budu hrozně moc rád, že tady zanecháte like, pokud jste nový na kanále, samozřejmě za odběr. Jak říkám, otevírali jsme to živě na Twitchi, takže víceméně všech 58 lidí, co je tady na Twitchi teďka, tak tohle to vidělo předčasně, takže doporučuji chodit, skoro každý den streamujeme, říkám skoro, občas není čas, občas není nálada. Každopádně v dalším videu se podíváme na Charizard GX Box, na což si myslím, že se můžete velice těšit. Takže se uvidíme u dalšího videjka, ještě dneska pravděpodobně bude. Zatím se mějte krásně, tady pode mnou máte odkazy na doporučený videa, takže pokud se nudíte, můžete se na nějaký mrknout a přímo pode mnou máte odkaz na koupení merče. Zatím se mějte krásně, uvidíme se u dalšího videa a čahoj. Tak, dobrý dámy a paní,